Hejo, já jsem Šadrán, vítejte zpět u Hearthstoneu, nejlepší karty z nadcházející expanze Knights of the Frozen Throne. Tady to bude 75 karet, respektive druhá půlka, a z nich jsem vybral konkrétně 15, o kterých si myslím, že budou mít metu v nadcházející expanzi, takže to jsou karty, které podle mě jsou ty nejlepší z tady toho. V první polovině jsem ukazoval 20 karet z 80, takže dohromady bych řekl, že z tady ty expanze bude 35 karet, které budou měnit metu sami o sobě a který uvidíte v těch dobrých balíkách. Pustíme se do toho. První, na co se podíváme, tak bude Warrior klasa, kde mám jednu kartu a celkově je tam pořád jenom jedna karta. Což je Rotface, legendárka za 8 many 4-6, která kdykoliv ji zraníte, tak vyvolá legendárního náhodného miniona. Co jsem se zakoukal ty legendární miniony, tak je to v průměru jak 5-5 nebo 6-6, co vyvoláte. Občas je to 0-4, občas je to 12-12, nemůžete zacílit, anebo 12-12 vyvoláte nějaký draky z ruky, ale v průměru 5-5 nebo 6-6 za jeden damage nebo dva damage v okamžiku, kdy tady ten minion přežije. Což je docela pěkný, protože damageující karty se celkem snadno dají hrát ve Warriorovi, protože jsou taky sami o sobě dobrý. Například Blood to Ichor je docela dobrá karta s Titan, která se i tak hrála už v minulosti, takže by se teoreticky mohla vrátit. V některých matchupech ji použijete jako obranu třeba v early gameu, v některých matchupech si ji necháte v ruce a použijete ji do komba buď to s Rotfacem, anebo podobný efekt má taky Gromash. Sice je trochu lepší než tady ta karta Gromash podle mě, ale tady to je docela taky dobrý na value. Potom můžete tady to používat s kombem, dejme tomu Sleeve of the Fishes, už to máte zraněný a pořád na to máte, dejme tomu 4-5 životů, dáte Sleeve of the Fishes, zasáhnete ostatní stejně jako tady to a prvním údenem jste vyvolali jednu legendárku, Sleeve of the Fishes dvě legendárky, to už se celkem vyplatí, když máte ve statech průměrně 10-10 až 12-12 z tady toho. A kromě toho tam taky máme ještě minion karty, které se taky hrajou, a to je konkrétně Revenging Ghoul, který taky dělá plošný damage. Sice se to nedá hrát ve stejném kole, ale i tak pořád je dost možný tady ty dvě karty hrát spolu. Takže to je docela dobrá synergie. Co se týče synergie, jak ještě pořád taky přicházejí další karty z Knights of the Frozen Throne, tam je konkrétně tři karty jsou tam, které stejně taky mají synergie. Je tam Bloodrazor, je tam Animated Berserker a je tam Death Knight Hero samotný, Scourge Lord Garrosh, který má teda hodně dobrou hero poweru, která dělá Whirlwind efekt. Ale sám o sobě podle mě není dostatečně silný, aby za 8 many dostali jenom zbraň, 5 armoru a hero poweru, dejme tomu jak průměrný síly, ale super synergie. Takže jsem mu na Titan seznam nedal a jediný tady je Rotface, který podle mě ho uvidíme rozhodně v nějakých Control Warrior balíkách. S tím se posuneme na druhou klasu, což je Šamán, kde mám Snow Fury Gianta jako jedinou kartu, kterou jsem tam švihnul. Je to Elemental 8-8, který stojí 11 many, takže ho nemůžete zahrát, ale jeho cena se snižuje za každý mana krystal, který jste v tady hře overloadli. Takže tohle je podobný efekt jako když hrajete Miracle Rogue a máte v něm Gianty. A s tím rozdílem, že musíte hrát nejenom spely jakýkoliv, takže coin jako je trochu lepší, že Giant samotný je i taky trochu dražší, takže tady to je 11-12 mana, to je minimální rozdíl. Akorát dopad je stejný, Elemental Tech navíc v tady to mám taky docela hraje roli. Ale tohle se většinou bude hrát v kontrol balíkách, což znamená, že potřebujete karty, které s tím budou dostatečně synergetický. A já myslím, že přesně to Shaman má. Že má Lightning Storm, která je samou sobě dost dobrá. Máte tam Overload, je tam má teďko na Sopka, Volcano, který taky má Overload, je docela dobrý. Potom tam máte Jade Claws, který jsou taky sami o sobě dobrý. A potom samozřejmě ještě pár dalších karet, a třeba Housen Healer, ne, ten je neutrální karta, o čem to mluvím.
Genio Waterspeaker, jo, jo, to je on, to je ten, který ho mám na mysli. Tak to jsou všechny karty, které sami o sobě jsou docela pěkný a nejste jako za zle, když je hraje. Tak když k tomu přidáte ještě dejme tomu pár dalších taunt karet a necháte ještě ve svém balíku místo na to, abyste tam nacpali další kontrol karty. Dejme tomu, že jsme tam mohli přihodit Feral Spirity, Earth Elementala, Finders Keepers, občas to najde další Overload kartu, která se vám hodí, občas je to další taunt, další heal, nebo další volkáno, prostě buď clearujete board, nebo máte efektivní karty, které jsou za svojí manu docela, mají silný dopad na hru. Takže já myslím, že tohle má dostatečně dost těch overloadů k tomu, aby se to dalo hrát. A teď už jenom zbývá teda k tomu přidat ten zbytek balíku a uvidíme, v čem se to bude hrát, protože tam ještě pořád místo na nějaký ty elementály, dejme to, elementálové jsou silný, JD jsou taky silný, takže a řekl, že tady to je samo o sobě dost celá karta. OK, s tím se podíváme na třetí klasu, což je Rogue, kde jsem tam do tady té druhé poloviny nezahrnul žádnou kartu, to bylo rychlý. Podíváme se na čtvrtou klasu, což je Paladin, kde máme Black Guarda jako první kartu a konkrétně tady máme dvě karty v celku, co jsem teď koncem zahrnul do druhé poloviny. A Black Guard je za 6 many 3 nevítka, kdykoliv váš hrdina je pohýlován, tak tolik damage udělený random nepřátelskému minionovi. Kdyby to byl jenom random damage, tak je to úplně šílený. Ale takhle samou sobě je to docela silný, protože už teď zase máme karty, které jsou ve hře u Paladina a které jsou dostatečně silné na to, abyste je hráli sami o sobě, jako je třeba True Silver Champion. Výborná zbraň, která vás healuje za 2 životy v okamžiku, kdy s tím útočíte. Ale teď do hry přicházejí Lifesteal Minioni. A my jsme viděli, že dokonce se některé texty mění u Lifesteal Minionu, což byl teda Burn Bristol. A jak se mu nadává ten borec, co má a Vicar Flame, jo, to je voda, Vicar Flame Burn Bristol. A ten borec má lifesteal v podstatě teďkon, takže vždycky to dává životy vám a v ten okamžik tady ten borec dává damage do soupeřových minionů. Takže je to super synergie, myslím, že Paladin teďkon má nejvíc healů, který má může targetit sebe, má Ragnarose Lightlorda, má toho Chargera, co teďkon byl nově vydaný a může teoreticky do svého balíku ještě nacpat další, dejme tomu minimálně 4 Lifestealery. A jednoho z nich mám na tom seznamu, toho druhého jsem měl na tom minulém, kterým se dostanu určitě v neutrální části. Takže já bych řekl, že tady to je super karta, hlavně z toho důvodu, že hodně vydrží, 9 životů za 6 many je dost dobrý, 3 damage to stačí. Občas na to může dát nějaký taunt, občas je to priority target, takže se to silence nedejme tomu, nebo se to šípne, zkusíte to fireballnout a v ten okamžik tady to je hodně dobrá value karta. Pokud to soupeř nezabije, tak to hrozí, že vy se budete healovat a když to vidí, tak radši bude mlátit do tadyto a v ten okamžik je to extrémně silný. S tím se posuneme na druhou kartu, kterou jsem sem zařadil, která by asi překvapila hodně lidí, což je Arrogant Crusader. Za 4 many 5 dvojka Death Trailer, pokud je tohle soupeřovo kolo, tak vyvolá 2 dvojku. Což mě přišlo hned, když jsem to viděl, jako docela slabý, že jo? Že 5 dvojka to je Ice Rager. Akorát, že je o 1 manu víc, 4 many, to je trochu špatný, ale ten Detradle, myslím, že to docela vyrovnává. Protože když to hrajete v agrobalíku, jak soupeř tady to zabije, proč ne? Potřebuje se s tím vypořádat, tu 2 dvojku by taky klidně zabil. Je to srovnatelný s Infested Tauranem, kde máte 2 trojku taunt a potom vyvolává 2 dvojku, takže oni jsou na to zvyklí to zmlátit, takže to zmlátí, proč ne? Ale to, že to zmlátí, znamená, že tady ten minion v ten okamžik se stává trochu silnějším. Za 4 many docela silný damage a vyvolává dalšího miniona, který má zhruba 2-2. To mi připomíná Pilota Shredder. Je to trochu horší než on, protože ten Deathrattle se samozřejmě aktivuje jenom v soupeřově kole, takže když se bráníte, tak je to horší karta, ale když to hrajete v extra agro Paladinovi, tak tady ta karta je silná jako Pilota Shredder. Takže bych řekl, že tady to si rozhodně zaslouží být na mém seznamu. Dobrá, s tím opustíme Paladin klasu a podíváme se na pátou z nich, což je Hunter, kde mám jedinou kartu Explodobat.
úplně zkrátíme jeho jméno, jako ten Exploding Bloodbath. Může to zkusit, ale od téhle chvíle se jmenuje Explodobet. To zní BDS a super karta. Jo, za 4 many 2/1 Beast, Death Treadle, udělí 2 damage do všech nepřátelských minionů. Což je dost dobrý, jednak z toho důvodu, že to trefuje jenom nepřátelé, takže to netrefuje nikoho z vás. Jednak z toho důvodu, že to je Death Treadle minion, což je hodně důležitý u Beast Huntera, nebo respektive, jak, je to Beast, ok. Ale u Death Treadle Huntera jsem spíš chtěl říct, to, že to je Beast, tak k tomu se ještě dostanu. Probereme ten Death Treadle. Je tam totiž Enzod, který je pořád ještě ve hře. A Beast Hunter má jednoho frajera, který aktivuje, už jsem zase u toho Beast Hunter, Death Treadle Hunter, Death Treadle. Má hodně synergií. Má tam Frolon Stalkera, má tam Teroscale Stalkera a má tam Princess Huhuran. Tyhle tři mají už synergii. Nikdo z nich se nehraje, ale. Ale to neznamená, že se nezačnou. Enzod se hrál, takže minimálně jedna karta je dostatečně silná. Teďkom přichází další karta Play Dead do hry, která s tady tím taky má synergii. A já myslím, že hlavní důvod, proč tady ty karty se nehrály, protože nebyl žádný silný Death Treadle. Kromě samozřejmě Savannah Haymite, ta se hraje, že jo. A máme tam dokonce ještě pár dalších Death Treadlů, které jsou sami o sobě silný a které by se teoreticky mohly hrát. A máme tam Red Pack, máme tam Infested Wolfa. Máme tam, kdo tam je, Kindly Grandmother, to myslím, že je dostatečně dobrý na to, aby se tady to mohlo hrát, takže už kvůli tady tomu bych to švihnul do toho samého baniku, k těm dobrým kartám. Popřípadě k tomu přijel ještě Abominable Bowmana, to je taky Death Treadle, máme Enzota, švihneme ho k tomu. A už můžeme pomalu, ale jistě začít hrát ty Death Treadle synergetické karty, které nám teďkon v ten okamžik dávají 2 damage do všech nepřátel. To je nejlepší plošňák, který Hunter v ten okamžik má. Takže já myslím, že tady ta karta přijde do hry. A sice občas to Priest snílne přes Potion of Madness a ty 2 damage jdou do vašeho pole a jste strašně smutný. Ale v některých případech tady to může být dost dobrý. Takže tohle bych řekl, že je dost dobrá karta a to je co by za Huntera. Tak, posuneme se na další klasu, což je Warlock. 7. v pořadí. Kde máme, přeskočil jsem droida, ano, chudák droid, rip droid. Kde máme 2 karty, které jsem tam přidal. Už předtím jsem tam dával dost karet, takže bych řekl, že Warlock sám za sebe je nejlepší klasa, která dostává ty nejsilnější karty, co jsem viděl. První z nich tak je Despicable Dreadlord. Za 5 many 4/5 démon na konci vašeho kola tady ten minion udělá 1 damage do všech nepřátel. Zase podobný efekt jako u toho beta, dělá to jenom do nepřátel a to je vždycky kvalitní. To je vždycky dobrý. To je jako Arcane Explosion na konci kola. Boom. Tady to je borec za 3 many 4/5 démon. Dost důležitý, že to je démon, protože to teď bude hrát trochu větší roli u Warlocka. Ty staty jsou superový proti Priestovi, ty staty jsou superový v pátém kole jako trochu slabší, ale pořád máte ten jeden damage navíc, takže je to jako kdyby dokázal zabít všechno, co má 5 životů. Což je superový, zároveň plošní pole, takže může to potahat třeba nějakýho šamana. Jo, já bych řekl, že tady to je superový. A potom ještě máme jednu synergetickou kartu, ke které já se dostanu v neutrální sekci a která teda říká, že efekty na konci kola se aktivují 2x. Ta karta je taky na mém seznamu, že podle mě je dost dobrá. A tohle je jeden z těch důvodů, proč by mohla být superová. Že v okamžiku, kdy tady to aktivujete 2x, je to konsekrace do soupeře. Což je za 4 many a tady to je za 1 manu 4/5 démon. Takže stačí 2 kola k tomu, aby tady to bylo superový. OP. Mazec. A proto je to Ramesis snow. Tak a s tím se dostáváme k první hero kartě, kterou dávám na seznam dobrých karet. Viděl jsem všechny předtím. Všechny jsem označil jako, že nejsou dostatečně silný a to, aby mohli sehrát. Sice se to na první pohled tváří, že to je silný, ale řeklo mi, že tady to je první z nich, která si zaslouží být na seznamu karet, který budou měnit metu. Podobně jako Warriorův quest, který jsem nedával posledně na svůj seznam dobrých karet, takže pravděpodobně nevím, o čem mluvím, ale švihnu ho tam. Blood River Gul'dan je ta karta.
Za 10 many dostanete 5 armor, Battle Cry, vysamujte všechny přátelské démony, kteří umřeli v téhle hře. A dává vám to Hero Power Siphon Soul. Za 2 many udělíte 3 damage a máte lifesteal. Takže docela kvalitní, můžete se s tím pohýlovat, můžete s tím dělat damage do face, můžete s tím dělat damage do minionu, kde bude potřeba. Tohle je super, tenhle Hero Power. A zároveň ten Battle Cry je super, takže to je jeden z hlavních důvodů, proč je to na mě seznam. Ale teďka bychom se mohli podívat, jak moc dobrý to může být, protože máme přece jenom omezený množství démonů. Takže co s tím vlastně já dokážu vyvolat? To je ta hlavní otázka. K tomu, aby tady to bylo dobrý, jak podle mě potřebujete mít minimálně dva démony velký, který to vyvolá, a potom jeden taunt. To je nejideálnější kombinace. Takže dejme tomu, že to vyvolá jednoho Voidwalkera, Abyssal Enforcera a random dalšího miniona. S největší pravděpodobností budete hrát minimálně jednoho Doomguarda, ale většinou ho nechcete hrát, když tady to máte v ruce. Takže bych řekl, že k tomu ještě přidáme další kartu, což bude Cruel the Unshackled. A ten ho dokáže vyvolat během hry. S čím se dostáváme do situace, kdy v balíku máte každou kartu jednou, ale zároveň můžete hrát Kazakuse. A to myslím, že bude hlavní balík, v kterém se tady to bude hrát. Že budete mít Kazakuse, který zase může přidávat armor, nebo popřípadě plošnit pole. Warlock má spoustu plošňáků, takže to zvládne sám i bez něj. Můžete hrát dokonce i Jiraxuse, že máte v podstatě dva endgame hero, který rozsekají soupeři úplně na férovku. Můžete si tam přihazovat nejrůznější overpowered svý hero powery a dělat si jakýkoliv komba. Vždycky to teda zabere kolo k tomu, aby se to aktivovalo, ale ten dopad na pole podle mě myslím, že je dostatečně silný na to, aby se tohle dostalo do mety. Jak říkám, stačí, aby pár silných démonů se hrálo v tom balíku, konkrétně já nevím, třeba 10 nebo 6, 8, z Kazáku spouštnu, jaký dostáváte démony, takže to taky resamujte zpátky, že v ten okamžik já myslím, že když máte 10 démonů v balíku, tohle tam máte taky. OK, a s tím se dostáváme na tu poslední klasu. Přeskakujeme Mage. U Mage jsem neviděl nic nového, co bylo dobrý. A to je Priest. To je druhý hero, který ho vidím, a podle mě nejsilnější hero, který ho jsme vůbec viděli. Což je Shadow Reaper Anduin. Za 8 many, dost důležitý ta cena. 5 armoru dostanete Battle Cry, znič všechny miniony, co mají 5 nebo víc v útoku. Hero Power, Void Form. Za 2 many udělí 2 damage, potom co jste zahráli kartu, tady to refreshnete. To je tak šílený tady to. Tahle karta sama o sobě je nejsilnější karta z celého setu, o tom není žádný pochyb. Tohle prostě, to je tak decimující, jednak to vypne celý pole, když prohráváte. Zbývají vám 2 many, takže můžete zahrát rovnou Hero Power, nebo dělat cokoliv jiného, co máte ještě v ruce. A tady to vám dává win condition samou o sobě, protože ta void forma může jít do obliče, takže děláte 2 damage. Zahrajete kartu, děláte 2 damage. Ale pozor, to může být ještě šílenější v okamžiku, kdy hrajete Rázu. Unshackled. V ten okamžik tady ta Hero Power je zadarmo. A místo toho, aby to říkalo potom, co zahrajete kartu, udělejte 2 damage za 2 many, tak to říká potom, co zahrajete kartu, můžete udělat 2 damage kamkoliv. Že každá vaše karta teďkon uděluje 2 damage navíc. A v ten okamžik z toho exploduje hlava a pravděpodobně i soupeř, protože to právě koncí. No, mimochodem máme nový koncí battle. Ale to uvidíme až v další expanzi. Jo no, já myslím, že tohle je úplně extrémní. Sice nemáme žádný efekty, které nám dovolí opakovat znovu Hero Power, ale i tohle samou o sobě myslím, že to stačí. Krásně se s ním kontroluje pole, pokud ještě pořád máme silné karty v balíku, což určitě máme, nic jiného nehraje. Můžeme zahrát 2 damage navíc. Takže se pořád přibližujeme k tomu, že zabijeme soupeře. Nový kolo, Hero Power se stejně otočí sama, takže je to i samou o sobě klok, který nutí toho soupeře, aby něco dělal. Jinak ho upingujeme tady tím sami o sobě. To myslím, že je dostatečně dobrý k tomu, aby tady to byla nejsilnější karta. A to ani nemluvím o těch možných synergiích, kde tam máte nějaký coiny a takový frajeřiny a spely a tu legendárku Lyru a nekonečný combo-wombo.
Jo no, nekonečný kombo bombo teďkon je skutečný, je skutečný. Radiant Elemental, Radiant Elemental a máme Shadow Vision, druhá je v balíku. Shadow Vision, Shadow Vision, Shadow Vision, Shadow Vision, Shadow Vision, Shadow Vision, Shadow Vision. Exodia Obliterate. Tak. Dobrá. To jsme teda měli, co mi do klasky. Net, a teď se podíváme na tu neutrální sekci. Tam bylo teďkon teda odhaleno nejvíc karet, takže taky je jich nejvíc na mém seznamu. Takže se podíváme na první z nich, což je Rattling Rascal za 4 many 2-2. Battlecry vysamoní 5-5 ku skeletona, Death Treadle vysamoní jednoho pro vašeho soupeře. Tohle je super na tempo, protože dostáváte během čtvrtého kola 5-5, zároveň 2-2. A taky je to docela dobrý proti prýstavě, protože to nemůže Potion of Madness note. Protože když to ukradne, tak vám vyvolá další 5-5. Takže to je super proti prýstavě. Je trochu horší to pro ně zabít, ale i tak je to docela dobrý samo sobě. A tady to je 4-4, takže tu můžete evolvnout. Zároveň pro Evo Shamana tady to je nerf. Když bude něco evolovat na 4 many, tak tady to je možný, že se tam objeví a najednou, ups, soupeř má 5-5 zdarma. Takže z toho jsem rád kvůli těm dvou důvodům. Zároveň teda je to docela dobrá tempo karta. V okamžiku, kdy budete hrát nějaký agrobalík, tak tady to je zároveň dobrá agro karta, protože ta 5-5, kterou vyvolá, tak ještě koho stejně nebude moc útočit. Takže pro vás je to docela dobrý mít 7-7 za 4 many. Proč ne? V minulosti se prokázalo, že to je docela dobrý. OK, s tím se podíváme na další kartu, což je Dead Speaker za 3 many 2-4. Battlecry dá spřáteleným minionovi imunitu na tato kolo. To mluví samo za sebe, prostě vám to zachrání miniona. V okamžiku, kdy to je nějaký extra silný minion, nebo nějaký, který má synergii s tím. Jak se jmenuje ten červ? Od Huntera, který když přežije útok do miniona, tak může útočit znova? Je to on, že jo? Se na to musím podívat. Giant Sand Worm se jmenuje. No jo, už ho vidím. Ta karta se nehraje, ok. Ale i tak je to pořád docela dobrý, je to docela kvalitní efekt. Můžete si vzít nějaký solný damagery, něco zabít. Můžete si vzít poison karty, oni přežijou kolo. Je to podobný jako za 2 many pro Paladina s Divine Shieldem. Skoro úplně stejný, popravdě. Možná v některých případech ten immune je ještě lepší. Takže bych řekl, že tady to bude docela dobrý. 2-4 za 3 many, solidní staty, Battlecry solidní k tomu, proč ne? OK, a teď se dostáváme k těm dalším solidním kartám. A dalším, který se přibližou k top 5 úplně nejlepších karet z tady toho setu. A to je Lich King. 8-8 za 8 many, tam. Na konci vašeho kola přidá Death Knight kartu do vaší ruky. Death Knight karet je celkem 8. Já tady ukážu. A je tam hodně OP karet. Možná vám to může připadat jako podobný efekt jako u Yesery. A je to skoro úplně stejný efekt popravě jako u Yesery. Protože ta síla těch karet oproti normálním kartám je extrémně silná. Máte Death Coil, buď udělíte 5 damage za 2 many. Nebo 5 životů za 2 many, což je super samo o sobě. Potom máte Anti-Magic Shield +2/+2 na miniony, zbraň, která zabíjí něco podobného jako Ashbringer staty 5-3, že jo? A když vám ji super zničí, jak vyvoláte to, co jste s tím zabili, takže minimálně jednoho miniona dostanete zpátky, že Mind Control efekt zase, sice vás to stojí životy, ale některým klasám na tom nezáleží. Ty karty jsou extra silný. Stejně jako u Yesery Dream, Yesera Awaken, Nightmare a podobně, tak jsou extrémně silný, tak tady to je taky extrémně silný. S tím rozdílem, že je to o jednu manu menší, že to má taunt, takže se to dá hrát skoro v každém balíku. Úžasná karta. A k tomu máme ještě jednu, která se tím jde taky do komba. Arfus! Nebo Arfas? Arfas! Přines hochu! Jej! Za 4 many, 2-2, Beast. Death Rattle, přidávám to jednu z těch Death Knight karet do ruky. Takže podobný efekt. A až na to, že to není teda na konci kola, ale je to jenom když tady to umře. Proč ne?
A Hunter teďkon má spoustu způsobů, jak tady tu aktivovat sám o sobě, takže u Huntera teďkon je to mnohonásobně lepší než u ostatních klas, zároveň je to Beast, takže se to tam hodí úplně super a myslím, že tady to je luxusní karta. Tak, s tím se dostáváme na naší luxusní kartu, sice ne na takový úrovni, ale blíží se to tam. Drakkari Enchanter, za 3 many 1-5, staty trochu slabší, 2-5 by bylo lepší, ale 1-5, ok. Hodně dlouho vydrží, to je důležitý. A na konci kola efekty, tak se aktivují dvakrát. Jo. Když se na to kouká, tak myslím, že Šaman má nejvíc tady těch efektů. Nebo respektive, ono jich tam moc klas není, ale teď jsme viděli toho Death Knighta, že jo? Red Kinga. A viděli jsme taky toho démona. A když k tomu ještě přidám, dejme tomu Manatite Totem a Primal Fin Totem. To jsou ty dvě karty od Šamana právě, který se hrajou už teďkon. Tak myslím, že to je dostatečně dobrý na to, aby to bylo ve hře. Když k tomu, dejme tomu, když vyměníte ten text a ten text bude říkat, a dej tady to do hry a když to soupeř neodstraní, lízneš si kartu. Nebo dej tady to do hry a když to soupeř neodstraní, lízneš si OP kartu. Uděláš jeden damage navíc do všech minionů. A co tam máme ještě? Uděláš jedna jedničku modloka na konci kola. A najednou máme výrobce impu, který nezraňuje sám sebe. To už jsem taky viděl hrát. Sice ne ve standardu, ale pořád ještě docela OK na to, abych se to narval do balíku, měl potenciál, aby to bylo silnější v různých případech. A tak to začíná být docela silný. Když už jsem v tom, s kterýma kartama tady to je dostatečně silný, jak bych sem ještě mohl přihodit jich pár. A myslím, že druhá klasa hned za Šamanem taky je Paladin, kde máte Grim Street Enforcera, to je ten buffer, který hází pálky do rukou všem minionům, co je tam máte, Ragnaros the Lightlord, Yesera, Yesharash. Tyhle karty jsou sami o sobě silný, státně ještě silnější. Máme tam, dejme tomu Cabal Traffickera, máme tam Barona Gedona, místo dvou damageů 4 do všech. Proč ne? Tady to pořád ještě přežilo. A kromě toho taky, dejme tomu buffery, myslím, že tam je ten buffer Twilight Elder pro Ketuna, to není zrovna nejsilnější, a potom ještě Grimy, ta karta od Variora, whatever, co hází taky pálku 2-2 do ruky. To tam všechno je a všechno je to docela dobrý, když se to aktivuje dvakrát, takže já bych řekl, že tady to taky bude dostatečně silná karta, hlavně protože, že to má hodně životu a dokáže to vydržet dlouho na poli. Tak jo, s tím se dostáváme k další kartě, která je jednou z nejzajímavějších kartů vůbec v tom setu, což je Bloodworm. Za 5 many 4-4 Beast Lifesteal, která na první pohled se vůbec nezdá, že to je dobrá karta, ale tady to je ve skutečnosti hodně důležitá karta, protože je to jeden z bala Lifestealerů, který vyšel. A ne pro každou klasu vyšel. A tohle je jediný neutrální Lifestealer. Tečka. Ale jediný neutrální Lifestealer, který vyšel. Nebo respektive není to úplně pravda, protože máme Corpse Taker. A to je hlavní důvod, proč myslím, že tahle karta si zaslouží být v hodně balíkách, protože Corpse Taker z balíku kopíruje Lifesteal, kromě toho taky Windfury, Divine Shield, Taunt, ale hlavně ten Lifesteal. Protože některé klasy budou potřebovat to healování mnohem víc než jiný, konkrétně Warlock, k tomu, aby se vrátili zpátky do mety. Takže tohle je dost důležitá karta pro Warlocka. V okamžiku, kdy tady to vytáhnete 4-4 za 5, ale vrátí vám to ty životy, tak je to docela OK. Super, do toho třeba odpalí nějaký burn. Jste spokojený, ten burn by nešel do vašeho obliče. Proč ne? Ale když začne tradovat miniony, začne vás to healovat, takže je to super. Stačí dva údery s tím a je to healbot, což je fajn, ale taky zároveň to dává Corpse Takeroy ten na lifesteal, takže do budoucna místo toho, abyste měli za 5 many 4-4, která má lifesteal, nebudete mít 4 many 3-3, lifesteal, taunt, divine shield, někdy i Windfury a to se vyplatí. S tím se podíváme na následující kartu. Tainted Zealot a za 2 many 1-1, Divine Shield, Spell Power 1. Tady ta karta je silná z toho důvodu, protože je málo Spell Poweru. Všechny Spell Powery jsou docela fajn,
Kobold Geomancer má stejnou cenu jako tadyto, ale to, že jste vyměnili jeden život za one shot, tak znamená, že vás nedokáže zabít Frostbolt, že vás nedokáže zabít, dejme tomu, Backstep, že vás nedokáže zabít Pink od Mage. Takže tady to je docela víc výdržný minion než Kobold Geomancer. Že už se to trochu blíží k těm lepším minionům, což ty, kterých se hrajou, tak je Blood Mage Talnos a Cult Sorcerer. To jsou tady ty dva, já myslím, že tady to je na úrovni s nima. Jednak to teda přává ten spell power, což je docela důležitý teďko, u některých klas to může být úplně zničující. Dejme tomu Warlock, švihnu tam tady ten Zeolota, Defile. 4 damage do všech. Za 4 many. To je něco, o čem bych jako už začal přemýšlet, že bych to hrál. To je možná jako na úrovni, dejme tomu, Pyromancer Equalita. Že to vypne celý pole ve čtvrtým kole. A to myslím, že je dostatečně dobrý k tomu, abych jako už na tajtou kartu začal uvažovat, že možná, že by bylo lepší hrát třeba víc Blood Mage Talnosu. Sice to není, že karty, ale ten spell power by třeba mohlo burnout soupeře. Jo. Řekl, že tady to je super karta. A s ním se taky dostáváme nakonec té, co by za neutrální karty a té, co by teda za tady tu druhou polovinu a zároveň za tady to video. Že to bylo všech 35 karet, je to teda pořád jenom můj názor na ně, ale řekl mi, že tady ty karty a předcházející první polovina, tak budou karty, které budou v následující sezóně a sezónách, které budou nadcházet za ní, tak budou ovlivňovat metu značně. OK. Takže to by taky bylo všechno pro tady to video. Pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Jinak nazdár.